Antický filozof a matematik Pythagoras považoval číslo 10 ve své filozofii za vrchol a dosažení dokonalosti. V tom fotbalovém prostředí číslo 10 většinou nosí výjimeční a dokonalý fotbalisté. Lukáši Michalíku, co se tobě jako první vybaví, když se řekne Pavel Horvát? Ten měl desítku na zádech. Desítka a samozřejmě skvělá kopací technika. Ale když už jsme u toho, tak jsem teď viděl na sociální síti X obrázky toho, jací hráči v minulosti oblékali dres s číslem 10. V Liverpoolu, v Chelsea nebo v Arsenalu a jací ho oblékají dnes. Takže v Chelsea třeba Mudrik, mm -hmm. v Liverpoolu McAllister dobrý a ještě v Arsenalu někdo, ale zkrátka nejsou to úplně ti Největší hvězdy, největší hvězdy. Pavel Horvát býval velkou fotbalovou hvězdou a teď ho máme ve svých řadách na radio žurnálu Sport Desítka Pavla Horváta začíná, tak ti přejeme hezké dopoledne, Pavle. Pěkné dopoledne i vám, chlapci, to bylo pěkný, zase úvod nádherný, připravený, bezvadný, jako to úplně mě to zaujalo, nečekal jsem to. Jo, <laughs> no, tak to mě těší. Jak se máš takhle při pondělku? No tak mám volno dneska, proto jsem tady s vámi, těšil jsem se samozřejmě a a vstřebávám získaný bod z víkendu. Mm, no jasně, Pavel Horvát mimochodem jako vždy dostatečně dochvilný, snad s hodinovým předstihem dorazil sem do studia. Tak jdeme do toho 221, 552, 222 takové je číslo sem k nám do studia. Desítka Pavla Horváta dnes bez Jana Pěrušky, Lukáš mi hned připomínal, no my většinou začínáme takovým domažlickým okénkem a Pavel Horvát je i po dalším kole stále trenérem neporaženým. Domažlice ROBSTAV 0-0. Jsem se teda musím přiznat, že jsem musel chvíli hledat a přemýšlet o tom, co je to za ROBSTAV. Pak jsem zjistil, že je to tým z přeštít. Přeštic. Tak to říkám správně. Může být 0-0? No tak už to je, už bohužel no. gól jsme nedali. No, ty jsi tady postěžoval, že ti novináři no. vlastně si vždy něco najdou a pak Jasně, můžou říct tak, tak proč jste nedali gol. Přesně tak, tak já pozitivně to budu brát, my jsme gól nedostali, bohužel jsme ho nedali, ale, ale ze čtyř zápasů jsme dostali jeden, takže z tohohle pohledu je spokojenost. Uh, jak říká Marek Bakoš, i je někdy bot, mm -hmm. takže z tohle pohledu je to další plusový bot, je zvenku a, a bereme ho a musíme makat dál. No, no čerepko nula vzadu čerepko se nula. počítá. Čerepko no. nula, dopředu taky nula. a, a musíme <laughs> připomenout příští kolo pro Pavla takové speciální derby Domažlice versus Plzeň B. To bude velká věc, ne? No to není jenom pro mě speciální derby samozřejmě. No tak pro tebe obzvlášť. No, jo takhle, no tak tam ty kluci podle mě, když to takhle řeknu jako z hlavy, tak 90% mojeho mužstva prošlo Viktorkou Plzeň, takže tam pro ty pro ty všechny hráče je to vlastně jako opravdu zajímavý zápas mm. uh, Lukáši, pojďme to otevřít těmi rychlými góly určitě si to taky často slyšel takovou tu frázi, no bude nesmírně důležité to, abychom se jako první gólově prosadili a v reprezentačních zápasech teď během té reprezentační přestávky padaly hodně rychlé góly No padaly opravdu hodně rychlé góly, 6 a 7 sekund, připomenu ten první, který vstřelil Rakuša, nebo ten nejrychlejší, Christoph Baumgartner, záložník Lipska a reprezentant Rakouska, které zvítězil na Slovensku 2-0 a Baumgartner se prosadil už v šesté sekundě hry, což je nejrychlejší gól vůbec na těch, v těch mezinárodních zápasech. No a v utkání Francie Německo se zase prosadil Florian Wirtz, tedy hostující záložník, po sedmi sekundách. Což hmm. už tedy je pořádný kůmšt. To je rychlovka, co ty na to, Pavle? To je, to je foferno, říkali jste to, no, jako do toho zápasu, ať už máš balon nebo nemáš balon, tak když do toho zápasu s tím, že do něj chceš jako skvěle vstoupit, no, a pokud dostaneš po šesti vteřinách gol, tak je to asi ten vstup úplně jako nevyšel, no, takže, <laughs> takže jako tam určitě musí být vztek, protože uh, fakt jako se říká, jdeme od úvodního hvězdu a, a samozřejmě to, že dáš góly, jako skvělý, většinou se jedná o to, aby si si získal nějaký respekt nebo aspoň jako nějakou, nějaký území a, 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 ale tyhle ty vstupy, teda musím říct, že oba ty góly e, jsou hezký samozřejmě, ale z pohledu té defenzivy až jako neskutečný. Čeká, no. když tvoji svěřenci nastupují k tomu zápasu, tak oni už mají v hlavách tak a začneme přesně tak a tak. Ty už dopředu moc dobře víš, co ti tví chlapci na tom hřišti v těch prvních vteřinách hned po rozehrávce udělají. No, tak většinou je to naplánovaný, většinou máte jednoho velkého útočníka nebo někoho většího a to, to, co se povedlo zrovna v těchto těch dvou mezinárodních zápasech, tak samozřejmě by chtěli všichni, ale ten soupeř se na to taky připravuje, takže taková ta obvyklá, ten obvyklý úvod je, že si to prostě rozehraješ malinko dozadu a letí balon někam jakoby do rohu, vápna, na roh vápna soupeře, tam se podstoupí první nějaký souboj. Vždycky z toho samozřejmě něco je, někdy útočný faul, ale většinou je tam nějaká, jak se říká, trma verma a, a, můžeš, můžeš získat roh, můžeš získat standardku, můžeš získat aut a, a, už seš trošku jako v tom zápase líp než ten soupeř. No. Takže ten úvod není úplně jako k zahození, když se to povede. Na druhou stranu, na druhou stranu to samozřejmě málo kdy rozhoduje ty zápasy, tak jako třeba to bylo teďka v těchto případech. A to zkoušíš i na tréninku? rozehrávku. Tak tohle úplně na tréninku neskoušíme, tohle, tohle, si myslím, že vlastně ty kluci to hrajou, ta, ta, situace je vlastně po každý stejná, buď je to samozřejmě na začátku zápasu nebo v druhý půli, takže to dělají vlastně každý týden a, je to vlastně všechno podobné. No. Kdybych si měl tipnout, tak řeknu, že ty jako aktivní fotbalista si byl ten, kdo tedy nakopával ten balon směrem ku předu ano, byl jsem to já, a musel, jsem, musel jsem hodně rychle pospíchat za tím balónem zase, abych byl blízko na odražený balón, ale, ale většinou, většinou jsem to dostal já dozadu a, a někam jsem to hrál. No. Abychom se trochu posunuli, teď se ptám Pavla Horváta jako fotbalového fanouška, máš rád reprezentační přestávky? Jako fanoušek, no, uh, podle toho, co v té pauze je za zápasy. No, no tak samozřejmě. teď tu máme Norsko a No tak uh, jednak, jednak kolem toho Národňáku se toho dělo spoustu a, a samozřejmě jako fanoušek... Uh, mě to zajímá a je dobře, dobře, že jsme ten první zápas zvládli a, a doufám, že zvládneme i ten druhý. No. A další a další samozřejmě. Ty ukazoval zdvižený palec, to je na někoho za dveřmi? nebo? Zdravil jsem šéfa. Aha, já jsem teď nevěděl, jestli si to nedoprovodil tím gestem v <laughs> to... souvislosti s tím výsledkem, víš, Česko-Norsko. Ne, tak to 21. Na, na, palec nahoru si myslím, že to je, výsledkové určitě. Myslím si, že o tom zápase bylo řečeno spoustu, spoustu věd a myšlenek. Já nebudu výjimka, samozřejmě tam byly, byly nějaký nedostatky ale, ale, určitě se líp odstraňují, když, když ten zápas končí jakoby plusově, tím, že jsme porazili Nory, který vůbec nebyli, vůbec nebyli špatným soupeřem, tak, tak si myslím, že to je velmi dobrý vstup pro celý to mužstvo, pro realizák hráče a, a určitě si udělaj rozbor nějaký toho, co se jim tolik nevedlo a, a samozřejmě ty věci tam byly logicky, protože to mužstvo spolu bylo čtyři dny a, a, a dá to všechno dohromady není úplně jednoduchý, ale máme, máme si myslím dobrý hráče, některý fakt jako nadstandardní hráče a a těším se na ty další zápasy Nároďáku. No. Lukáš Michalík v Norsku byl, komentoval v přímém přenosu celé to utkání, takže viděl na vlastní oči toho průměrného útočníka, který když nemá servis, tak je to vlastně takový docela obyčejný kopálista. Obyčejný viking Kopáč. Erling Haaland. jak nebo... no, se k tomu ještě za chvíli vrátit? Teď nám někdo zavolal, dobrý den. Aha, tak ten dotyčný už je zase pryč, nevadí, připomeneme číslo, jsem k nám do studia 221 552 222. Tak se ještě vrátíme k tomu docela sebevědomému prohlášení Davida Zimy, který se trochu otřel o Erlinga Haalanda. Co Pavle, co si tomu říkal? No, tak na jednu stranu, na jednu stranu je, to, je to dobrý, to sebevědomí, Uh, myslím si, že, že, samozřejmě to bylo trošku v emocích po tom mm. zápase vyhraným, kdy, kdy, zrovna zimovi se to povedlo, vstřel branku, takže, takže jednoznačně tam, tam uh, tenhle ten osobní faktor musel hrát roli a, a jestli to tak cítil, tak proč, proč ne? Prostě má za sebou nějakou už teďka zkušenost a, a je to dobře, je to sebevědomí, když bude zdravý, tak je to v pohodě. Já se tak. musím Davida Zimy jenom ještě trochu zastat, protože samozřejmě on to řekl rychle, možná to řekl rychleji, než si vlastně uvědomil, co říká a hned potom, co se i my novináři vlastně jsme se trochu zasmáli, tak následně se opravil, že to je samozřejmě top hráč, ale zkrátka tou týmovou prací ho můžete uhlídat. Teď už máme někoho na lince, dobrý den. Dobrý den prosím vás, Petr v chtěl jsem se zeptat, proč reprezentační trenéři opomíjejí Kalvacha, který stylem toho defenzivního štítu hodně připomíná Galáska, který byl ve své době naprosto jedinečný. Pavel Horvát odpoví, děkujeme vám. No, musím říct, musím říct, že i samozřejmě pro mě to je překvapení, protože jsem měl tu možnost s Lukášem jako fungovat a, a za mě to je na standardní hráč, který, který čte hru, má skvělou kopací techniku. Samozřejmě není, není to úplně sprinter, tak jak říkal. Petr tuším, tak, tak, si myslím, že, že přesto všechno si myslím, že i na mezinárodní, mezinárodní poli tak, tak odehrál velmi dobrý zápasy a, a pro mě je to jeden z klíčových hráčů Plzně a, a samozřejmě to, že není v Národějáku, jsou tam, jsou tam další hráči, ale, ale je to myšlenka určitě správná, protože Lukáš Kalbach je nad standardním hráčem. No. Já na to navážu, protože na pozici šestky nastoupil v Norsku Ladislav Krejčí poměrně překvapivě, byť s tou, s tou pozicí má zkušenosti, tak v posledních měsících hraje ve Spartě stopera a to mě hodně překvapilo. Je fakt, že na té pozici středního záložníka má trenér Ivan Hašek z čeho vybírat. Myslím si, že takové to ideální složení je souček sadílek, ale třeba Alex Král se vůbec nedostal do nominace, takže hmm. vybírat je kde, ale samozřejmě Lukáš Kalvach si myslím, že určitě ještě má šanci zabojovat o euro. Ještě zpátky k Davidu Zimovi, když jsme zmínili jeho jméno a zmínili jsme to jeho prohlášení po zápasové. Myslíš, Pavle, že mu hodně pomůže to, že dal gol Norsku, že se prosadil na té reprezentační úrovni, protože dovolím si takový svůj osobní poznatek, za mě je to prostě zatím málo po přesunu do Slávie A neustále slýcháme tu částku, za kterou on přicházel do Edenu. Já to, já to schodím na sebe. Když já jsem přišel do Slávy, jak jsem stal nějakých 25 milionů, tenkrát z Jablonce, a Jaké to je, je když to, si, že si můžeš říct, to no, tak já no, 25 je to, mega. Jo, je, to, je to hezký, je to hezký <laughs> ale vlastně od začátku to posloucháš, takže samozřejmě ten hráč se o to musí odprostit a, a myslím si, že jemu vlastně je to jako jedno, jo, kolik stál. Ten klub ho chtěl, zaplatil a v tu chvíli samozřejmě pro toho hráče by to mělo skončit. Určitě nepříjemný by bylo, kdyby Slávě začala ztrácet, prohrávat, on dělal chyby, tak by se tohleto téma určitě otevíralo častěji. Já si myslím, že uh, on sám, byť tady teďka o tom, o tom rozhovoru jasně jsme to pochopili, že to bylo v, hned po zápase, takže já si určitě nemyslím, že on je zrovna z těch, který by byl namyšlený. A, a, ne, to vůbec a... ne. Takovou já to, pověst já, on rozhodně já si, nemá. Já to, beru, já to beru jako v klidu, jo, takže mě, já si myslím, že pro něj prostě uh, to, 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 jestli stál 100 milionů, nebo 50 je vlastně úplně nepodstatný. Myslím si, že on se může ještě zlepšit. Zase přišel, přišel z nějakého týmu, není tady úplně ještě dlouho, byť přišel do Slávy, kde už byl, tak já si myslím, že, že jeho výkony budou ještě se lepšit. No. A fakt si myslíš, že to vůbec nevnímá? Hele, museli bychom se zeptat jeho. Já si myslím, že o tom ví, že samozřejmě možná i v šatně kluci z nějaký jako uh, ironický poznámky to tam, to tam dají, že, že, třeba dostanou vyplaty o týden později, protože museli koupit, uh, museli jsme koupit tebe, ale, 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 jako spíš si myslím, že to bude v pohodě, že, že uh, ten čas a, a jeho výkony je tohle to obrousej. No. Znovu se chce někdo prosadit v desítce Pavla Horváta, to je dobrá zpráva, hezký den. Zdravím pánové, tady David. Tak máte slovo, Davide. Pavla, jak, pozná, jak to zná trenér, že hráč má formu na tréninku, když potom říká třeba vypadal dobře na tréninku, co to znamená, jak konkrétně on to pozná? Zajímavá děkujeme, otázka, te... děkujeme za ní. No, tak samozřejmě je rozdíl, je rozdíl, když jsou, tréninky jako by ty pozápasový, kde je vlastně jenom třeba menší skupina hráčů, tam má ten trenér možnost jako vlastně vidět konkrétně hráče, o kterým třeba přemýšlí, řeknu teďka útočníka nebo nějaký křídlo, jak proměňuje šance, jak, jak, se mu vede třeba v zakončení. Jo, pak jsou v průběhu toho týdne, když je to normální týden, tak většinou, řeknu úterý, středa, jsou takový herní tréninky, kdy, kdy vlastně se opravdu hraje někdy na menším prostoru, někdy třeba na, na, na tři čtvrtě hřiště, někdy i na celý hřiště, takový jako tréninkový zápasy, který netrvají samozřejmě 90 minut, ale může se hrát třeba byla, já nevím, třikrát 8, třikrát 10 minut a tam samozřejmě ten trenér ty hráče, ty hráče vidí a a e, proto, proto vlastně se říká, že je dobrá ta konkurence, protože e, když pak jsou ty posty zdvojený a v těchto těch zápasech si e, vlastně ty hráči, který odehrajou ten zápas základů, tak si vlastně tu pozici tak trošku jako obhajujou. Jo, a ty hráči, který se prostě do toho základu nevejdou, no tak vlastně vytvářejí na ty hráče ostatní tlak. A, a ten trenér samozřejmě e, ne, ne, nemyslím si, že sleduje jednoho hráče, ale, ale je třeba přesvědčený o osmi do základní sestavy a na dvou místech váha a, a proto se říká, že vlastně v tréninku ten hráč vypadal dobře a, a, ten trenér vlastně si na něj dává trošku větší pozor a může se rozhodnout pro to zařadit do základu. No. To mě navádí na otázku, protože oni existují i takzvaní tréninkoví hráči a to jsem byl i já, <laughs> že bohužel, že v tréninku jsem byl kolikrát jako velmi dobrý, protože samozřejmě hrajete bez tlaku, je to všechno v pohodě, o nic nejde, ale v zápase to potom už neprodáte. Tak zažil si někoho takového, protože no, i v rámci ligy se o nich mluví. Jo, tak je, je to tak a je to logický. Je to, co si říkal, vlastně ten, ten tlak který vlastně ten hráč si na sebe jako vytváří sám, už tím to, co jsem třeba říkal předtím, že, že máš ty pozice zdvojený a, ty hráči vlastně ví, že já třeba když budu hrát proti tobě, a budu říkat, hele, to je on dneska zhubnul, je, nebo vypadá... tak už je bohužel pryč. No, tak jsme na tom stejně, podle mě. <laughs> Takže to jsem zrovna o tém, tak dobře, tak řeknu dneska, že on dneska dal dva gólové centry, to musím zabrat, abych jako si udržel své místo a je to vlastně jako roste ten výkon toho, toho mužstva těch obou hráčů a pak už je na tom trenérovi koho vybere, takže jako uh, tohle to všechno funguje a i, i, ty tréninkoví hráči, který pak se třeba neprosadějí, tak vlastně jsou důležitou součástí toho týmu. Ne? Ale kdybych ne. přišel do Domažlic a ukázal se tam v dobrém světle při hře na dvě, tak u Pavla Horváta bych šanci měl. Teď má šanci jeden z našich posluchačů, co si nám povědět a na něco se zeptat, hezký den. Dobrý den, chtěl jsem se, Petr, ještě jednou, chtěl jsem se zeptat, Kolegy Horváta, jestli by dal soufal na pravou obranu, nebo spíš by využil Soury se Součkem a dal by ho na pravou zálohu. Mm -hmm. Děkuju. Uh, no, tak já si myslím, že uh, uh, Láďa Coufal je, je klasický buď pravý obránce, nebo pravý halfback úplně na křídlo si ho jako představit nedovedu. Kdyby jsme hráli na čtyři v obránce, tak úplně na křídlo bych se jako ne, ne, asi já osobně tam nedal. No. Hmm, já si myslím, že tam ani nikdy nehrál dokonce, že hrál vždy toho klasického obránce, případně halfbacka. Hmm. Už jsme mluvili tady v průběhu ranního vysílání o brankářích národního týmu a položili jsme si tu otázku, kdo by měl chytat zítra proti Arménii, kdo by měl chytat Pavle. Jindřich Staněk už to nebude, to avizovali je to asi logické, protože Ivan Hašek chce vidět víc těch svých oveček v akci, a teď je ta možnost. No, tak je jasný, že Jindra to nebude. Já jsem sám zved, je to vlastně stejný jako před tím prvním zápasem. Myslím si, že nám to nikdo neřekne. Zítra, kdo letí to. Jo, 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 kdo zítra dostane hmm. příležitost. Já si myslím, že se to dozvíme až zase hodinu před zápasem, možná hodinu a půl. No. Trenér, respektive asistent trenéra národního týmu Jaroslav Veselý mluvil včera, řekněme, na tiskové konferenci o tom, že si dokáže představit model 60 na 30. Že jeden Golman tedy bude hrát 60 minut a mm -hmm. na poslední půl hodinku ho vystřídá ten druhý. Samozřejmě musí se vejít nějakým způsobem do těch slotů na střídání. Těch střídání je šest a trenéři avizovali, jak před srazem, tak během něj, že by chtěli vyzkoušet všechny nominované hráče. Jestli to vychází, nejsem to si jistý. Mně se tohle úplně nelíbí. a třeba, mm. když už by tak, aby, aby tam byly půly, ale spíš mm. si myslím, že by měl chytat celý zápas. A, to, a proč se ti to nelíbí? 30 minut. Není, vlastně, To není, jak jsme se bavili tady, jestli můžu uh, jenom říct, co jsme se tady probírali předtím, že třeba když jdeš hrát Pohárový zápas proti divizi, tak máš akorát uh, možnost něco ztratit. Ale tohle hmm. je vlastně to samý, protože za 30 minut si myslím, že Brankař určitě nemůže ukázat uh, žádnou svoji jako přednost. Spíš se může stát, že se mu něco nepovede, a, a, a nebude to vůbec příjemný. Takže já si myslím, že by měli chytat celý zápas. V Norsku chytal Jindřich Staněk a ten zápas velmi dobře. Teď ho budu citovat. Cítím v týmu novou a čerstvou energii. Je to něco nového, něco jako když jdete do nové práce. Vnímáš to stejně, Pavle? Uh, Myslím teď tu atmosféru okolo národního týmu, byť asi nevidíš přímo do toho týmu, ale jestli to tak na tebe zvenku působí. Uh, působí, působí to úplně stejně tak, jak to Indra řekl a vlastně Indra nebyl sám, já co jsem měl možnost slyšet rozhovory, Tonda Barák, uh, Tomáš Souček vlastně mluvili všichni stejně a asi by to tak mělo být, protože, protože uh, jak jsme se bavili předtím, já to cítím tak, že je to takový jako svěží, svěží vítr prostě těch pět nováčků, malý kluci, kterým se v daří, jména malinko opomenutý, ale, ale prostě je to rozhodnutí uh, toho vedení toho týmu a, a, ten zápas, byť tam samozřejmě byly nějaké nějaký chyby, tak prostě dopad dobře a, a je to pro nás myslím si Čechy jako jenom, jenom fakt jako výhoda, protože ty kluci můžou se ještě zlepšit a fakt máme dobrý hráče, takže já si myslím, že máme na čem stavět a, a těším se na další zápasy. No. Zásadní téma v souvislosti s Jindřichem Staňkem, pořád se mi nepodařilo ověřit si ten můj poznatek, živíká během zápasu? <laughs> já si myslím, že živíká. A není to nebezpečné? No tak to se musíme zeptat jeho. Já si myslím, že, já si myslím, že už zažil tolik nebezpečných situací, že ta žvíkačka, že by mu někdo pak vytáhl asi. No. se nic takového tvůj, tvůj, tvůj nestane, no. ale, ale, já si myslím, že žvíká. No, a vždyť to může zaskočit, že mu to někdo nezakáže. Trenér, no, že nepřijde a řekne Jindro, nedělej to. Spoustu, spoustu, hráčů si myslím, že co, co, tak mám jako, nebo spoustu jsou hráči, kteří žvíkají a, a, vlastně jsou na to zvyklí, takže... I v poli? No myslím si, že určitě. Vážně? Může. A nebo třeba Carlo Ancelotti. <laughs> no, a tak Tomu asi nehrozí Do žádné velké nevrazí, nebezpečí. Ne. Jo, jo. A nějaké jméno dáš. Nevíš jo, o někom dávno. Teď, teď jako jméno nedám, ale ale jako vím, že žvejkají, jako že si kluci berou žvýkačky. Hmm. Já jsem teda taky někdy žvíkal jo. při zápasu. A tam video o nějaký svěží dech nebo netuším, o, no, tak asi když, o, snahu, když o něco něko, lépe se koncentrovat. Když někoho hlídáš osobně při rohu, tak asi nechceš, aby se na to vzpomínal ve, ve zlém. Ale, ale to ne. Já, hele, někdo, někdo je na to zvyklý třeba. Nevím, někdo má štulpny dolů, někdo je má nadkulany prostě každý ten hráč je originál a když mu to vyhovuje, tak proč ne? No, no, nebo to naopak můžeš trochu znepříjemnit tomu soupeři, víš, když na něj dýchneš a máš, jo. je to jo. takový odér nějakého jo. vikinga třeba. No, no. Dobře, tak jo. Zajímavé téma nadhodil před několika minutami taky Lukáš Michalík, který se ptal nějak ve smyslu a potřebuje skutečně každý tým dva trenéry brankářů, že každý tým nemá dva trenéry Golmanů. No, to si myslím, že nemá, ale je pravda, že, že když vlastně budeš mít i tři Golmany, většinou jsou třeba i čtyři, protože většinou tam bývá i mladý Golman, nejenom v národě, ale i v klubu, a když si představí, že fakt jako musíš na všechny ty golmany jako kopat ty jako trenér a, teď já jako fakt plácnu číslo, možná by bylo dobrý se zeptat jako uh, trenéra golmanu a já si myslím, že třeba nakope tisíc kopů za ten den a to hmm. už prostě je zátěž veliká a ty, ty, ty kopy nejsou jako úplně, jako že, že si jako jen tak jako do toho čutne, ale, ale, je to nápor a je to, je to fyzický výkon a, a, myslím si, že to je jeden z důvodů, proč ty trenéři zrovna jako jsou dva. A co mě by zajímalo, tak samozřejmě hodně se mluví o tom, že co se týče výběru Golmana do zápasu, tak má rozhodující, řekněme, hlas ten trenér brankářů. Myslím si, že v reprezentaci to je tak, že přece jenom tu lepší pozici nebo silnější hlas má radik Černý, po něm až hmm. Matouš Kozáčik, ale třeba jak to je ve Slávi nebo ve Spartě, nevím. Takže tam se vlastně musí domluvit. No a jak je to v domažlicích? Kdo řekne, bude chytat tenhle? <laughs> v domažlicích je to, je to stejný, máme tam trenéra brankařů. Který... no a to byl úplně vážně míněný dotaz, jo, jestli ty ne... seš ten, kdo řekne, do branky půjde čerepko. Bavíme se, bavíme se, jak teďka to byl zdravotní problém, proč jsme měli vlastně jenom André, takže, takže šel chytat Andrej, ale, ale bavíme se o tom, máme tam trenéra brankařů, Lukáše Brycha, a a, a teď jsem řekl kravinu, protože Lukáš bych je brankář, to je jedno. To, Přemýšlím, mám myšlenku, pardon, omlouvám se, omlouvám se Jumbo, že jsem splet tvoje jméno. Je to Lukáš Frey. Tak. A je, to, je, to, je to tak, že vlastně, tak jak se bavíme, vidíš ty golmany, samozřejmě nějaký Začne jako jednička, když se mu daří, tak není důvod do toho šahat. Teďka u nás byl zdravotní problém, proto jsme udělali změnu. No. A má tedy trenér Golmanu tvůj stoprocentní důvěru? Nebo, nebo kdyby Čerepka dostal trojku, řekněme o víkendu, ale byl skvělý v tréninku? No, tak důvěru má, já, já mu věřím, ale, ale rozhodnu se já. Teď konkrétně posloucháte desítku Pavla Horváta. Mluvili jsme o národním týmu, ten má za sebou zápas s Norskem a zítra nás čeká souboj s Arméní. Ková velká neznámá, veď Pavle. No tak to určitě, ale samozřejmě taky kluci to tam zmiňovali už v těch pozápasových rozhovorech. I Ivan Hašek to říkal, prostě přáteláky už úplně nejsou a každý ten zápas prostě něco ukáže. Ať už, ať už jako o těch našich hráčích nebo o těch možnostech, který máme. No. Když se hraje přípravné utkání, nehraje se o body, vlastně, no teď jsem ti říct, že o nic nejde, tak to úplně není, protože se hraje v rámci přípravy na Evropský šampionát, ale co všechno podle tebe takový reprezentační trenér ví o Arménii? Víš, jde mi o to, jestli se skutečně na ten zápas takticky připravuje e, natolik svědomitě, že si prostě schání nějaký ten arménský materiál. Tak to, to si to si je, tak arménský koněk možná, nějaký, ale ne, tak samozřejmě Arménie teďka hrála s Kosovem e, prohrála, takže tenhle ten zápas si troufnu říct, že e, naši trenéři budou mít k dispozici Nevím, nevím, jak ho seženou, ale v této době opravdu jde sehnat jako vlastně e, cokoliv, když to není opravdu zavřený zápas, tak, tak si myslím, že, že určitě někde na ten zápas budou koukat a, a e, je to taky přátelák, takže nepočítám, že by arménci nastoupili v úplně totožný sestavě jako v tom posledním zápase, takže budou taky někoho zkoušet. Spíš jde o to, jakým stylem se tomu to prezentuje a uh, k tomu, jak jsi to říkal, tak vlastně tady, uh, v této době už je normální, že se na to soupeře připravuješ jako i na úrovni ČFL. Mm -hmm. I, I v domažlicích se prostě připravujeme na soupeře. Uh, druhá liga, první liga je to si myslím automatický a, a, vlastně, vlastně většinou víš, proti komu jdeš rád. Dřív to tak nebylo, dřív fakt jako já řeknu třeba pana Kotrbu, který mě trénoval v Jablonci, tak ten většinou fakt jako trefil devět men ze hmm. sestavy soupeře a to jsme si vždycky říkali, jak je to možný, že, že to jako, jako jak to ví, že jo, ale, ale, teď už vím, že zatím je spousta, spousta práce a dřív samozřejmě ježdění autem a koukání na toho soupeře, protože dřív no. ty videa úplně jednoduchý nebylo sehnat. A teď mi někdo z fotbalového prostředí říkal, no, my stejně vždycky známe tu sestavu soupeře, to tak to není? To, to se jako hele, no jako můžeš předpovíš, jako tušíš kdo kdo proti tobě jako nastoupí, kdo měl nějaký problémy, prostě jsou nějaký videa, třeba i z tréninku se dávají, že jo, na Instagram videa, třeba tam nevidíš toho hráče, který by pravděpodobně měl nastoupit, tak si říká, že by mohl nastoupit někdo, kdo může nastoupit místo něj a, a máš přehled o těch hráčích, myslím si, že všichni se znají a, a takhle, takhle, nějak to jako funguje, takže, takže většinou víš a, a vlastně hodinu před zápasem je oficiální se Vlastně venku a, a podle toho už říkám, panko, Kotrba trefil devět hráčů, tak teďka jich třeba trefíš taky prostě devět a, a většinou víš, co ten hráč, který si netrefil, bude hrát, a podle toho tu sestavu těm hráčům úplně jako doladíš. Ještě mají No, ještě mě v souvislosti s tím zajímá, vysvětli mi to jako lajkovi, Co tebe jako trenéra, když třeba špehuješ tu hru soupeře, co tě nejvíc zajímá? No v tak, přípravě na ten takový tvůj ty, zápas. Takové ty věci, které jsou u nich obvyklý, tože, že... To, že třeba za ten Robstav hraje Martin Zeman, který všichni známe, levák, takže víme, že kope skvělé standardky a, a, je silný jeden na jednoho. Takže tohle to je jasný, no ale, ale jsou tam věci, které jak třeba stojí při standardních situacích, jak je bráněj, jestli zahajují útok dlouhým nákopem doprava nebo doleva, jestli mají vysoký hráče. Jsou to různé věci, u každého toho mužstva je to vlastně jinak a, a, je, to, je to vlastně jakoby denodenní, denodenní nechci říct práce, ale denodenní jako pozorování určitých maličkostí. No. Chystáš se na to soupeře, protože chceš vědět něco víc, než oni. No. A já bych chtěl někdy vidět fotbal očima Pavla Horváta. A kdybych za tebou přišel hodinu a půl před zápasem, řekl bys mi, jaká bude sestava? Moje? Mhm. Jo, asi jo. Jo, řekl bys mi to? No asi jo. No, no. Pro, proč ne? Ale v Plzni možná ne. V Plzni, no, tak jako, ale když budeš jako sledovat to mužstvo, tak většinou tu sestavu jako taky, taky jako tam budou fakt jako třeba jedna, dvě změny. Jedna může být zdravotní, fakt jako se stane dopoledne něco, při se třeba ten hráč nemůže hrát, takže to jako změníš, ale, ale, co já mám teda zkušenost, tak vím, že třeba spoustu trenérů ještě dvě hodiny před zápasem neví, jo, nebo to těm hráčům fakt řekne až hodinu, hodinu a půl před zápasem v šatně, aby, aby, aby i ty informace ne Utekli, no. No, no, protože my novináři se občas pídíme, potom jaká bude sestava, a už jsem párkrát zažil, že mi trenér odpověděl nějak ve smyslu: Počkej si na zápis. Hmm, no, no, tak to Jo, chápu to, to respektu to, pochopitelně. Tam no. je to ofikono, ten zápis, pak už se to málo kdy mění, tam vlastně může dojít jenom ke zranění. Hmm, no. To říká Pavel Horvát, dramaturgem tohoto pořadu je Lukáš Michalík. Bylo jasné, že budeme mluvit i o Arménii, ale není mi úplně jasné, proč si v souvislosti s Arménií zmiňoval nějaké chlupy, Lukáši. <laughs> to je samozřejmě <laughs> dobrá otázka. Já se vás, chlapci, nejdřív zeptám na to, jestli víte, kdo to je Hrajr Chojan. No tak... <laughs> Úplně přesně nevím. <laughs> to je pánové jediný arménec s gólem v České lize. Ale těch arménců v České lize hrálo víc. Manuel Avedikian, Levan Ayrapetyan, Gevorg Badalian a Nejvíce startů v České lize s Armencem má Edgar Malakian a toho velmi ano, dobře zná Pavel Horvát vlastně. i z kabiny a i z bestrika. Jo, jo, i bestrika. No, tak je to samozřejmě <laughs> historka, která, která musím říct, že samozřejmě v, v té době, když já jsem vlastně byl s Edou, s Edgarem v šatně, tak vlastně u nás se začalo to, že si uh, kluci začali hodit uh, holit nohy i, že jo, a byl to taková doba a Eda byl extrémně chlupatý, jako <laughs> musím říct a vím že, vím, že prostě měl chlupatý i záda, že, že jako mu to uh, kluci připomínali hodněkrát, jako že by se měl oholit a, a to a, a jemu to trvalo fakt jako nechtělo se mu, nebylo mu to úplně příjemný, ale vím, že pak se jako fakt oholil teda a myslím si, že fakt jako do měsíce byl pryč. Takže. Takže jako mu to stejně nepomohlo, ale byl to jako super kluk a, a výborný fotbalista. Jo? Jako byl malý, takový fakt jako, nevím, jako, abych přirovnal třeba Venca podobnej podobný hmm. ty hráče, jeden na jedna, silný, jako dobrý kluk, ale tady ty chlupy samozřejmě, já určitě si budu pamatovat. Vždycky, když uslyším to, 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 e, e, eduá, eduárd, eduárd, to je Malakian, tak já určitě si nejdřív vzpomenu na ty chlupy. Jo, takže těžší budou hrát z Armény a Pavel si vybaví chlupatá záda. Budu to sledovat svého teda, to stavě, Tak je to, je, je to úplně, to jsou úplně jiný, jiný etnikum, no, je to prostě jako, jako, fakt to bylo jako překlavy, měli to v obočí jako hodně, hodně huňatý takový. Jako, nemyslím si, že to mě úplně spojení, ale, ale ale bylo toho víc. No. Tam je potřeba a... ještě přidat kontext, že Plzeň vlastně hrála, teď nevím, co to bylo přesně za soutěž, Evropská před, liga. Před Kolo Ligy Mistrů. dokonce. Kolo S Pjunikem Jerevan a Malakian hrál právě za soupeře dokonce dal v Plzni gól, když mm. Jo, pro vyhrála... já jsem ho označil za tvého bývalého spoluhráče. To já taky, souper... ne, tak to... Jo, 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 já jo. se k tomu dostanu. 5-1 vyhrála Plzeň, Malakian dal jediný gol pivníku a Plzeň si ho vyhlédla a následně je, ho přivedla je, do týmu. Byť se tedy uh, neprosadil, byl i na hostování v Českých Budějovicích. Mm. Ale jak jste se s ním domluvali, Pavle? No, hele, já si myslím, že jako úplně neuměl. Já teda uh, si troufnu říct, že jsme tam jako mrskali podle mě nějakou ruštinu, ale, ale úplně si nespomínám. Jako, ale Fungoval normálně, tak jako takoví ty cizinci, tak jako my jsme začínali v cizině, je yes, no, <laughs> <laughs> ale, snou, ale to, ale byl byl v pohodě jako co já si pamatuju, byl v pohodě. Pak samozřejmě, když nehrál, tak tak uh, už pak chtěl jít pryč, ale, ale jako byl to šikovný hráč, dobrý kluk. A řekni je... něco japonsky, prosím. Japonsky třeba. třeba, třeba nevím, jsem to... střední záložník Pavel Horváth. Ty to zrovna tak je. Tak, vata... vata, Vatašino Namajeva, Pavel Horvát, to je jako logický, že jo. A, a, ta, a to byla taková ta jejich japonská, by řekl asi Midfielder des. No. <laughs> nechci tady dělat žádné bulvární okenko ale ještě k tomu holení já myslím že se jenom cyklisti holí My hele, si holí nohy Ale tak já si myslím že jako ještě i teď, teď se to teď je to taky normální já teda teďka už si tam ani nedošáhnu dolů, ale ale <laughs> taky jsem si jako taky jsem si holil nohy a podpaží a, a pod Přišlo mi to normální. No. Ale já myslel, že ty nohy se holí z nějakých praktických důvodů, no tak kvůli já, třeba. To určitě, to, jo, to byla jo. jedna věc, proč, proč, já jsem určitě si holil jako kotníky nebo lejtka, protože jsem měl tejpy kvůli kotníkům a, a samozřejmě je to nepříjemný, když ty, když ty každý den strháváš ty, ty tejpy z těch chlupů, tak to úplně žádná lahůdka není, no. takže je lepší to mít oholený. A já jsem se neholil žiletkou, ale jako strojkem, jenom jako... Koutů. Na trojku, takzvaně. Tak, tak trojkou, no. trojku. <laughs> Tak od chlupů zase k fotbalu, číslo sem k nám do studia 221 552 222, zavolejte nám, Pavel Horvát vám uh, asi na cokoliv, rád odpoví. Teď úplně jiné téma, Petr Rada, ono se o něm hodně mluví v posledních dnech, asi nebudeme úplně citovat ta jeho slova z druholigového utkání. Hlavní kouč Dukly každopádně kvůli rasistickým urážkám nemůže 8 měsíců trénovat. Byť tedy se ještě odvolá, třeba z toho nebude 8 měsíční trest, ale 8 měsíců to je dlouhá doba. No, je to, je to exemplární případ, ale jako, myslím si, že když půjdete fotbalovým naším světem tady, tak, tak všichni budou kroudit hlavou a i za mě ten trest prostě je přehnaný. Samozřejmě, samozřejmě všichni, kdo jsme, kdo jsme byli u hřiště nebo na hřišti, tak, tak prostě ty emoce tam planou a, a já, za mě, za, mě, je to, za mě je to přehnaný trest a, a ta, urážka i vzhledem k tomu, že Petrovi už, už není, není 40 a, a zažil tu dobu, kdy to, co řekl, prostě bylo úplně normální, tak, tak jako, teď doufám, že neurazím Cikán, Rom, jako pro mě to úplně taky jako velký rozdíl není a, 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 když se zeptáte některých Romů, tak, tak jako budou říkat, že jsou Cikáni, takže jako za mě tohle není úplně jako rasistická urážka, ale, ale samozřejmě nejsem v žádné komisi na, na tresty a, hmm. a uvidíme, jak to dopadne, to odvolání. On tímhle výrazem počastoval brněnského trenéra Polácha. Navíc to vlastně nebyla teda moc trefná urážka, to se úplně netrefil, ale tak ty asi jako ligový fotbalista si zvyklý na lecos, ne? Jo, tak říkám, kdo, kdo hrál fotbal, nebo myslím si, teď jsme viděli i v hokeji, jsou to, jsou to situace, které by tam neměly být, ale prostě to k tomu patří, jako je to, je to hra i nervů a, a kdo, kdo to stojí líp, tak, tak prostě většinou vyhrává, takže, takže samozřejmě uh, uh, nejsme, nejsme malí děti, nebo fotbalisti ani hokejisti, ani, já, ani basketbalisti určitě nejsou, nejsou malí děti a nějakou takovouhle nadávku prostě přežiješ, a, a, ale jestli to takhle trestat, jako úplně jako exemplárně, to já si nemyslím. A umím si představit, že Pavel Horvát mohl být docela upovídaný fotbalista na place. No když, když mi stačil dech, tak jsem povídal <laughs> samozřejmě. A Musím říct jenom takový příběh, Teď teda uteču z toho tématu. A uh, když začali jakoby, uh, takový to moderní, že se chodilo běhat se sluchátkama, tak mě to hrozně pomáhalo, protože já jsem si vlastně uh, i tím během s těma sluchátkama jsem se připravoval na to, protože já jsem fakt jako skoro celý zápas mluvil a tím, že jsem chodil běhat a vlastně jsem si zpíval ty písničky, tak jsem jako imitoval to, že při tom zápase budu taky mluvit. On je to rozdíl, když si to budete někdo zkusit a budete chtít fakt jako přiběhání jako mluvit a nemluvit, je Velký rozdíl, jako, že ti dochází ten dech, a, a teďka třeba když trénuju a chci klukům něco ukázat a udělám 30-metrový běh, tam se zastavím a najednou nemůžu jako dechat a nemůžu jim to říct, takže je to taková jenom historka jako z, z mýho, z mýho jako nabírání uh, kondice, když když byla ta možnost se sluchátka, tak jsem si zpíval, protože jsem věděl, že na hřiště budu mluvit. A to mě zajímá, co si zpíval samozřejmě. Kabáty, všechno, <laughs> prostě všechno. Michala Davida. Znáte to, jak vám všechny. utkví v hlavě nějaká melodie jo, jo. a nemůžete se jí zbavit? Broukal jsi někdy takhle při zápase? No, hmm. při zápase asi ne. Ne, jestli ti utkvila čist, nějaká melodie, která to... ti jela hlavou hmm, i při utkání. Při zápase, při zápase, stoprocentně ne, ale, ale. Většinou když je ta rozcvička, tak když je ta tak vlastně uh, většinou se pouštějí nějaký písničky a, a my jsme si vlastně to mohli i vybírat v Plzni a bylo tam taky spousta písniček od těch kabátů, takže určitě v pekle sudy válej, začínala <laughs> rozcvička a, a, a to, to, to jsem si určitě broukal, ale v zápase už ne. Kdo byl DJM plzeňské kabiny? Uh, hele, tak já myslím, že to tam bylo víc, někdo tam seděl úplně nejblíž, spíš, spíš to bylo, to někdo poušil z telefonu. Tomáš Hořava. Tomáš Hořava, nevím. Proč Tomáš Hořava? Proč ti <laughs> to tak pobavilo? Co, co nevím? Tak Hořka byl jako tiší, tiší kluk, ten určitě jako ty pí, písničky si myslím, že, že ne to. Ne, ne to byl jako čtenář učka. kabiny. To je možný, to, to byl je. jediný, ale. <laughs> Co pak fotbalisti a literatura? Ne, ne, to ne, to ne, ale tak, tak uh, Hořka, Tomáš Hořova vlastně fakt jako si myslím, že určitě sečtěle. Já teda musím, že jsem taky hodně knížek přečet, teď už tolik ne, ale když jsem byl malý, jsem fakt jako hodně čet. A, ale Hořka, Takový to já si třeba nedovolím že bych si fakt do letadla vzal jako knížku a, a čet bych jako dvě hodiny letadle knížku, když se můžu bavit s klukama. Ještě když byla řeč o sluchátkách, to je dnes trend, že fotbalista vystoupí z autobusu Jasne. a má sluchátka na uších a čím větší, tím lepší. To je jenom styl nebo skutečně ti fotbalisté chtějí, já nevím, utéct od té reality, chtějí zapomenout na fotbal, Zase aby se nestresovali? Je to, je to podobné jako s tou žvejkačkou, protože někdo, <laughs> někomu to vyhovuje, někomu ne, jako někdo se chce si chce povídat. Jo, mě hmm. vyhovalo to, že v té šatně to hrálo, a taky jsem zjistil, pak třeba, že třeba, jsem, že jsem v té šatně jediný, že jsem poslouchal jediný tu písničku a kluci se rozstěčovali jinde, protože to třeba poslouchat nechtěli, takže jo, někdo si vezme sluchátka, hmm. pustí si nevím, teď plácnu Marušku Rotrovou a vyhovuje mu to a někdo si pustí ACDC a vyhovuje mu to taky, takže je to je to individuální a ale taky sleduju ten trend, že čím větší sluchátka, tím je to lepší. <laughs> Zmínili jsme ten trash-talking, byť v případě Petra Rady to byl tedy dost drsný trash-talking. Dokázal ty si, Pavle, se jaksi zbavit nějaké třeba osobní vazby k nějakému tvému soupeři? Protože mě Teď zaujalo třeba chování trenéra zdeníka Houšteckého, asistenta Jindřicha Trpišovského, při utkání s Libercem. Viděl jsem to na vlastní oči, stál jsem mezi střídačkami hodinu před zápasem, e, velká obětí, protože realizační tým Slávě má z minulosti vazby na liberecký Slovan, všichni nejlepší kamarádi. Začal zápas a těm, se kterými se Zdeněk Houštecký e, ještě před hodinou objímal, šíleně nadával. <laughs> ale šíleně. No tak je to, je to jako uh, zajímavý, protože uh, to, to téma určitě je je na na spoustu minut povídání, jo. Uh, já si myslím, že Máme 10 minut povídání že, před sebou. že je to že je to v pohodě, když když se s těma klukama znáš a oni znají dobře tebe, tak vědí, že se že jako hecír, že, že nevypustíš nic. A bylo to tak třeba i u na těch tréninkách, prostě byli schopní se pohádat. To k tomu prostě všechno patří. Uh, pak musím říct, že uh, samozřejmě, byť jsem se s někým znal víc, s někým mín, tak uh, určitě po zápase, který, který jsme uh, nevyhráli, tak jsem neměl náladu jako, uh, se úplně jako bracíčkovat. A na druhou stranu jsem jako cítil i to, že když jsem se s někým dobře znal, tak jsem věděl, že třeba, vím, že teďka byl Honza Rezek ještě než skončil v Teplicích, tak vím, že prohráli ten zápas a vím, jaký je, takže jako určitě ne pět minut po zápase mm -hmm. hned za ním mít a objímat se s ním a, a říkat mu, jak je všechno super, protože já jsem vyhrál Ale mm. a přeci jenom, když ten zápas prohraješ, tak prostě nemáš jako úplně chuť se fakt jako s každým zdravit a dělat, že se nic nestalo, já to takhle aspoň mám. že ne. já nemám takovou tu fotbalovou povahu, víš, že já, a, a mě vlastně by rozhodila kdy jaká nadávka No, Aha. proto seš tady, no. <laughs> já na to chci navázat, mě vždycky zajímají ty zkušenosti z kariéry. Pavle, když jde třeba o ten trash talking, nebo zkrátka nadávání si na hřišti a podobně, vybavíš si někoho z kariéry nějakého protihráče, se kterým jste si prostě nedali ani deko, že na tebe hrál třeba osobku, chtěl tě pokopat, prostě... byl třeba i zprostý a podobně. Určitě, určitě jedním z těchto těch hráčů byl současný manažer Hradce Králové, Jirka Sabo. Mhm. Ten to byl přesně ten kluk, který před zápasem ti podal ruku, super všechno a pak 90 minut byl schopný prostě udělat všechno pro to, aby, aby ty si se necítil dobře. Jako. Hmm. To jako, si myslím, že zrovna on, nebo třeba i s Markem Matějovským, ke kterým mám jako hráči velký respekt, tak prostě vím Jo, že a to, hřišti, to si umím představit, ten může být asi hodně vím, nepříjemný. Vím, jsme si ne, jako ne, ne, jako určitě ne, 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 nepovídali ahoj Máro a ahoj Pavle, <laughs> takže jako to k tomu prostě patří, je to je to jako zápas a, ale myslím si, že, že, jsme oba ten respekt jako hmm. fotbalově k sobě měli, ale prostě na hřišti jako bohužel musíš, musíš tomu dát jako všechno. No. Hmm, ten Jiří mě zaujal, on samozřejmě před angažmá v Teplicích hrál ještě na Žižkově a tam těch hráčů asi bylo víc, protože spousta hráčů, nebo už jsem to slyšel od několika hráčů, že třeba Tomáš Hunal byl strašný protihráč. Jo, tak s Tomášem jsem hrál taky v Teplicích a to, dřív to bylo jako normální. Jo? Já jsem měl v Teplicích obranu Tomáš Hunal, Karel Rada hmm. a to bych nepřál nikomu ani na tréninku, <laughs> takže, takže vím, jak se cítili ty útočníci proti ním, protože ty dovedli i slovně, i důrazem jako být nepříjemný. Nikdo mm -hmm. Někdo nám zavolal, dobré dopoledne. Ahoj pánové, Pavel tady u telefonu, za prvý teda obrovská poklona za to, jak to skvěle děláte a za druhý zdravím na Horváta, chci se zeptat, když on ví, proti komu hraje, je schopen se zkontrolovat, tak jako, aby neřekl něco, co se nehodí, nebo tam je schopen potichu poslat tak jako nějakou takovou tu hlášku, neříkám rasistickou, to v žádném případě, ale takovou bí, kde má ten druhý ten slabší místa, řekne, hele, ta tvoje levá strana, tam ti to dneska bude padat. Jak to, jaký by jde nenápadný hadsecování těsně před zápasem? Řeknete si něco, nebo až to necháš po zápase? Uh, tak uh, já děkuji za, za, tu pochvalu, to bylo příjemný, děkujeme. A je to, je to, já teďka musím říct, že poslední dobou uh, po angažmá nebo už při angažmá v Plzni jsme uh, tenkrát seděli po nějakém zápase a bavili jsme se o tom, jak se chovat jako lavička. A musím říct, že teďka se snažím o to samý nekomentovat vůbec uh, jako uh, nějaký, nějaký výlevy nebo, nebo uh, to, jak, to, jak se chová někdo jiný. A jde ti to? Uh, jde mi to zatím, no. Jde no. Jde mi to, snažím se, snažím se to fakt jako, fakt jako uh, vypouštět, vůbec se tím nenechat rozhodit. A uh, i, i, ty, i ty poznámky na ty, na ty hráče, jako možná, když když uh, třeba teďka jsme hráli s těma klukama z Robstavu, který to vlastně taky znám, tak jako když kolem mě někdo pro, tam šel u té lajny, tak, tak jako říkám, ty na to hrá, víte, bacha, ten je rychlej a to, ale, ale ne, není to úplně teďka o tom, že bych jako někoho rozhazoval, spíš se snažím jako koncentrovat na sebe a, a, a chci, aby i to mužstvo se tak chovalo. No. A dokáže někdo tebe nějak slovně rozhodit? O teď už možná ne po těch letech ve fotbale, ale dřív? No to si myslím, že určitě, jako, tak jako slovně, slovně to, to jde, to, to je normální, když do tebe někdo zajede, ještě ti vynadá, tak je to normální, zrovna ten Jirka Sabou, jak jsme tady zmiňovali, to určitě takhle fungovalo, ale, ale patří to k tomu, jako jo, je to, myslím si, že bez těch emocí by by fotbal prostě nebyl fotbalem. Jako. Když se ještě vrátím k Petru Radovi, ty jsi ho zažil, jestli se nepletu ve dvou bez, angažmách. Bez, ve slávi, jako asistenta, a vlastně u nároďáků byl no. jako asistent. Jaký byl? A jaký je? Úplně, úplně, výborný. úplně no. výborný. Musím říct, že jednak samozřejmě jeho praktický postřehy a musím říct, že třeba zrovna on, když já jsem většinou střídal v reprezentaci, tak, tak si pamatuju, že vlastně on s náma chodil za tu, za tu bránu a říkal, ty ven, pořádně se rozběhej, pak tam vlezeš a nebudeš moc prostě, takže to mi dal tenkrát tu myšlenku, kterou já se snažím teďka taky klukům, kteří jdou později na hřiště hmm. tak, tak jim to trošku dát, aby se fakt jako zahltili, protože ono se pak stane že vlezeš na to hřiště a uděláš dva 30 metrový sprinty a můžeš jít střídat zpátky, hmm. protože už se do toho zápasu nedostaneš, takže Tohle konkrétně třeba Petr Rada mě určitě naučil. No. Kdyby teď Petr Rada 8 měsíců skutečně nemohl trénovat, no. byl by to konec jeho trenérské kariéry. Tak to netuším, já si myslím, že Petr má, chová holuby, takže by určitě ten tu dobu strávil. Prý už nemá holubík, už nemá? Aha, mm, aha, já aha, jsem a... s ním chtěl na tohle téma něco jo, natočit jo, asi pro... před rokem nebo před dvěma, volal jsem mu mm -hmm. on se proto úplně nadchl, začal mm -hmm. mi vyprávět o holubech, ale říkal, že bohužel už na to nemá čas mm -hmm. Tak víš, komu teď budeš muset zavolat? Ne. Radím holub Bývalý ostrostřelec. Ale chtěl jsem na to ještě navázat, že trenér Rada se vlastně nechal slyšet, že se odvolá a pak že mu ten trest nesníží na polovinu alespoň tak skončí. Hmm. Hmm. No, je to, je, to, je to divný prostě divný m, konec. <laughs> Petr Rada. Um, může on se stále ještě trenérsky nějak rozvíjet, anebo už Petr Rada bude Petrem Radou a už se prostě nezmění. Tak já si myslím, že i, tyhle ty jako trenéři, kterým už je jako víc let, tak jednoznačně třeba, třeba Míra Koubek v Plzni, hmm. prostě má kolem sebe, vlastně tebe, tebe rozvíjí ty, ty spolupracovníci, ty, ty kluci, který by mají nějaký nový drive, prostě můžou to být třicátníci, čtyřicátníci, který začínají trénovat a i tyhle ty lidi prostě tě obohatěj a, a samozřejmě je to i, i o tom jeho rozvoji, ale ale to asi spíš by byla otázka pro tyhle ty starší trenéry, já zatím, zatím to takhle jako no, vnímám já. No. Tak já se zeptám mladého trenéra, ano. protože ty věkem mladým trenérem seš, kdo tě nejvíc ovlivnil? Trenérsky. Uh, no, no tak teď jsem, byl, teď jsem byl s tím Michalem Bílkem, který, který si myslím, že Byť, byť veřejnost úplně jako prostě ten, ten pohled té veřejnosti není, není správnej, hmm. tak Michal, Michal prostě z, z, má spoustu trenerských, nejenom trenerských, pomíjím ty hráčský, spoustu trenerských úspěchů a, a vzhledem k tomu, že jsem s ním teďka měl možnost vlastně roka půl bej, tak, tak si troufnu říct, že Michal. No. Ale to, to je zajímavé, že ať se zeptáš na Michala Bílka snad kohokoliv, tak ti každý řekne perfektní trenér, skvělý chlap. Ale na mě zvenčí působí tak jako... No, tak. Já už jsem to tady děl. prezentoval jednou, no. tenhle názor, jako takový bručoun. Jo, Mí tak jste... má, má, má svůj styl života, má, má m, nějaký názory, za kterým asi stojí. A, a, a třeba já bych a... vlastně ani moc nestal o desítku Michala Bílka tady ve vysílání, protože mi přijde, že to není úplně nejzábavnější chlapík. To, to by si se divil. To by si se dílo. Bylo by to super. No. Já ho zkusím pozvat někdy. Ne, tak možná zcela záměrně, <laughs> jak si nepouští víc než co Jo, tak, ale zase na druhou stranu, jak jsem říkal, má, má prostě nějaký svoje názory na, na, na různé situace, nevyhledává jako pozornost těch médií a, a drží si to je, to, je to jeho jeho rozhodnutí, a, a já si myslím, že my, my to musíme všichni respektovat. I vy, novináři to no. musíte respektovat. Ale já můžu z vlastní zkušenosti říct, že prostě když se s Michalem budeš bavit, tak, tak vždycky bude sranda. Tak my to budeme respektovat. Pavel Horvát na radiožurnálu Sport ve své desítce. Pavle, moc ti děkujeme, už nám to končí. tak no zase já, za týden. Já děkuju, já děkuju taky posluchačům krásný týden a, a uslyšíme se. No. A děkuji taky Lukáši Michalíkovi. Díky, já půjdu zazvonit na Michala Bílka. buďte smutný. <laughs>